Ahoj, moji milí dýmkoví přátelé, jakož i vy všichni, kteří rádi sledujete má videjka. Vítr se celkem utišil a vyšlo sluníčko, krásná sobota. A já jsem vám slíbil, když jsem točil TOP 05, že se ještě zmíním o druhém tabáku, který nechal udělat valašský dýmkový Pipe Club s panem doktorem Stanislavem. Představil jsem tam ten první tabáček, a to 310 Blue Rider. Tabáček, který nechal valašský Pipe Club udělat na počest letců té 310. Perudě, kteří za nás bojovali a který je stejně dobrý jako kdysi známý Flyfinger, taky na počest jednoho bombardéru, který tam na Valašsku zhavaroval. A ten druhý tabáček, který nechali udělat, ten první byl Aromatik a ten druhý, to je 311 Night Riders, noční jezdci, to je on. A to je směs s podílem latákie, takže určitě potěší fandy latákiových tabáků pro dobré pokouřeníčko. A já mám ještě jedno překvapení, ani ne tak pro vás, jako pro mě, protože jsem si u firmy Mostex nakoupil tabáky zase, já nevím, za 7 000, ale musel jsem doplnit zásobičky, když já myslím, že v archivu je tabáku, že ani do smrti nevykouřím, ale stále se vyrábějí nové a nové a člověk je zvědavý, o čem to bude, jak budou chutnat a tak dále. No ale hned jsem se podíval k Peťovi do skladu a narazil jsem tam na takovouhle nádhernou dýmečku, už ji mám nacpanou a je to z provenience firmy Ratrace a mají tam ještě několik pěkných druhů, tak se na to podívejte. Krásná dýmečka s nádherným akrylovým náustkem, pěkně pískovaná a firma Ratrace. A už ji mám zakouřenou, protože jsem nevydržel a hnedka jsem se pustil do bafání. No, skvělý. Měli tam ještě další, která měla ten přechod k tomu munčtiku eloxovaný do zlata s vygravírovaným nápisem Ratrace, no úžasnou. Ta byla o něco dražší. Já jsem si koupil tuhletu, která stála bratru, já ani nevím, proč jsem to kupoval společně s tabákama, nějakých 2 500. A ta eloxovaná něco přes 3 000, čímž vážně udělala konkurenci pipe makerům, jejichž dýmky už dneska přesáhly v některých případech i hodnotu a cenu, požadovanou cenu i 5 000 korun. Tak, palíme si a pofukuje trošku, měl jsem si vzít turbíka. Ale zvládneme to i tak. No jo. Tabák Blue Leader, modrý vůdce, modrý šéf, modrý vedoucí, skoro dobafaný. A
Pohudnal jsem si. No, v těchto pěkných předjarních dnech pochlubce se, co vy máte nacpáno, co byste tak doporučili. A nezapomeňte si na Mostexku koupit Botiflake, ale mají tam i můj velmi oblíbený latákojový tabák, anglický Commonwealth. Skvělý ty anglický tabáky. Tak to jen v krátkosti, milí přátelé. Přeji vám krásné předjarní dny. Ať už doma na zahradě třeba i v lesíku. A loučím se s váma starým známým přáním vám všem dlouhého chladného dne.